Kouření je činnost, při které spalujeme nějakou látku a vdechujeme z ní kouř. Kouření má jistý společenský význam. V 19. a 20. století bylo považováno za symbol společenské úrovně, kdežto v 21. století byla prokázána jeho spojitost se vzniky karcinomů plic a dalších onemocnění a proto se proti kouření vede rozsáhlá kampaň. Nejčastější a nejoblíbenější formou kouření je kouření cigaret. Dále se dají kouřit například vodní dýmky nebo doutníky. Stojí tu naproti sobě dvě práva z Listiny základních práv a svobod. Právo na ochranu zdraví, hlava 4, článek 31. A právo na svobodnou volbu povolání a právo podnikat. Hlava 4, článek 26. Protikuřácký zákon, v celém znění zákon o ochraně zdraví před škodlivými účinky návykových látek, vstoupil v platnost 31. května 2017. Od té doby se o tomto zákonu vedou rozsáhlé diskuze. Protikuřácký zákon zakazuje kouření cigaret, a to včetně těch elektronických. Vztahuje se na veškeré veřejnosti volně přístupné vnitřní prostory, letiště, nástupiště, zastávky a veřejné dopravní prostředky, zdravotnická zařízení, školy, dětská hřiště a sportoviště, restaurace, kina, divadla a další. Těm, kteří tento zákaz poruší, hrozí pokuta až 5 000 korun, kdežto majiteli podniku 2milionová pokuta a zákaz provozování činnosti až na 2 roky. Majitelé restaurací, hospod a kaváren mluví až o třetinové ztrátě hostů. Největší strach mají ze zimních období, kdy hosté nebudou chtít chodit kouřit před budovu. Kouření před budovou zařízení také nedělá radost obyvatelům blízkých domů. Nadměrné hlučení kuřáků je regulováno takzvanými antikonfliktními týmy a větší koncentrací městské policie v podobných místech. Naopak žádoucí je tento zákon v případě autobusových zastávek, nástupišť, dětských hřišť, zdravotnických zařízení a podobně. Lékaři mají nyní k dispozici první data po začátku působení protikuřáckého zákona. Podle nich v souvislosti s kouřením ubylo v nemocnicích přes 9 000 pacientů. Adam Vojtěch se ovšem nechal slyšet, že je potřeba delší období, aby se dalo objektivně posoudit, zdali je zákon účinný. Mělo by být znovu povoleno kouření na veřejných prostranstvích? Já jsem proti kouření v hospodách, protože mi přijde, že to škodí zdraví nejen lidem, kteří kouří, ale i všem lidem okolo nich. Já chodím ráda do nekuřáckých hospod, protože nesmrdím kouřem a můžu normálně dýchat, ale na druhou stranu by lidé určitě měli mít možnost volby a proto by se ten zákon měl zrušit. Mělo by být znovu určitě povoleno. Ať si každá hospoda to udělá jak chce, ať si tam povolí kouření nebo zakáže, ať si každý může vybrat. A si myslím, že tak by to asi mělo být. Jsem proti kouření v hospodách, protože si myslím, že to kazí zdraví těch kuřáků a hlavně těch nekuřáků. V první řadě bych chtěl říct, že jsem nekuřák. Kouřit by se rozhodně mělo v hospodách, kde se nevaří, protože ty legální drogy do hospod prostě patří a kde jinde by se to mělo praktikovat, když ne tam, že? Naopak v hospodách, kde se vaří, tak tam to je trošku nesmysl, protože vlastně kouření k jídlu nepatří. A přijde mi dost nedemokratický zakazovat takovéhle věci prostě lidem.